Cože? A je tam item, takže tam může být Spike. 3, 2, 1, teď. Ale mělo by tam něco být, je tam nějak 20 gear scrapů, nebo těch modrých starpointů, šmoulích, nevím co to je. Jdeme na to, 3, 2, 1, teď. OK. 74 coinů. Rok. Kolonel. Pojď 50 coinů. Baron, OK. A 29 coinů, něco tam je. Tak pokud tam bude gear nebo něco jiného. Takže takhle tady máme tento gear. Barvík, kolonel, dobře. Jdeme na čtvrtý big box. 86 coinů. Gale Grom. Šestý big box asi. Ne? 92 coinů, to je hodně coinů. Gale a Bok. Tak, sedmý big box, pojď. No, kde by? Ne. Pojď. Ty Spike, kámo, dáme toho Spike. 67 coinů. Powerpointy. Na Jesse, na Daryla. Vydáme další. 63, dva itemy, tam asi nic nebude. A nějak, jo, to je vlastně to nový, dobře, tak dáme si to třeba na... Ježiš, tohle to bude hodně dlouhý, to opravdu netuším, na koho to dám. Na Leona, dáme to na Leona. OK, na Leona. Takže jdeme na 11. big box. Nejspíš teda. Dobře, další healovej token. Jesse. 12. big box. 62 coinů. A dalších powerpointy na někoho. Já už fakt ale nevím, jakou to mám dávat. Oh. Já nevím. Jako já fakt nevím. To stuaričky, to je prostě úplně jedno. 13. big box. 17, jak málo, jo. Ale je tam šíp, takže to se taky pozná podle toho. Uvidíme, co to tak bude. Pojď. 40, tam možná tam něco je. Jo, tam možná něco 16, to je hodně málo. Ne, to je tenhle ten špatný gear token. A teď jak přidali ty gear tokeny, tak tam vůbec už nepali nějaký star powerky a gadgety, takže to je hodně špatný. Uvidíme možná. Ne. Tak to teda budu doufat, že tam bude alespoň jeden item. Takže jdeme asi na 16. big box. Asi. Takže jsme teď asi v jednu třetinu ukončili openingu. Dva itemy, takže tam bude asi zase ten. Tam tyhle ty powerpointy. Jo, asi tu 40, no to už je hodně. To nevím teda, kolik tam to může špatnout, ale... dáme to na toho stu asi. Já už nevím, jaký by byl tu 46 coinů, 8 a zase tady vůbec nepadají gadget, ani star power, ani legendy. A 29 coinů, jak tam něco opět je. Ne, ale jako shieldy jsou dobrý, ok. Muzíka, to je taky dobrý. Bea, to je taky, ta se mi hodně hodí, to taky chci maxovat. Itemy. Dobře. Tak pojď. 82, 26. Šeli na 15, roze 20. A ono se to ani snad nevyplatí, ty jakoby ty powerpointy, co mi tam dají, když nějakých třeba 40, když to tak sečtu, tak... No, zajímavý. Taková blbost. 24, dobře, blbůzík. Dobře, tabul. OK. 55 coinů. 26 gear scrapů, nebo co to je, tyto ty starpointy. Velká na ní.
pojď. Ale 17, tam možná něco je. Jo, je tam něco. OK, takže ono se to pozná podle Gears Crapu a podle coinu. Aha, takže míň jak 20 znamená těch Gears Crapu, jakože tam něco bude. A míň jak 40 znamená, že tam taky něco bude, coinu jakoby. Dobře, tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Na... OK, moje první Star Power na Gina. To se mi celkem hodí náhodou. Pak. No, možná, že... Asi ne. Eš, to kdyby tam ten Eš padl víc, tak by to bylo takhle. Pojď, 49 coinů, je scrapy, takový 24 tam padají skoro vždycky. Já to zase budu vidět extrémně moc. Pojď. Cože? Víte mi? Krávo, 13 coinů, to screenuju, vole. Ty píčo, že tam budou dva itemy? Počkej, co prosím? Kde? No hovno, tam nebudou dva itemy, tam bude item, vole. Cože? Jo počkej, a teď tam taky bude nějaký gear, co tam teď bude? Tak já jsem už úplně hotovej, dobře? Počkej, z Big Boxu mi 13 coinů, 9 gear scrapu, 2 damageový. Tyhle ty tokeny nebo co to je a 20 na... No? Hele, 13 coinů z Big Box, to se mi ještě nestalo. Takže teď jsme... Kolik je 6 Big Boxů asi, nějak tak. Gale? Kotleta, ten a první bonus. Takže už 26. 27. Big Box. Tady tam první bonus, no tak to je jako hodně šit, ty vole. No tak to hochu jako nevím. To nevím. 68 coinů. Ale. 16 gear scrapu, něco tam je, máme tady powerpointy. 3, 2, 1, teď. To je na Eše. Nějaký heal. Dobře. Jo, ještě 30 dám třeba na toho stu a ono to je jedno. Pojď, kámo. 122 ko, to jak v megaboxu normálně, jakože, OK. 25, až tam asi i tam nebude. Kasperu to na Penny a na Nitu, dobře. OK. Pojď. Kámo, máme tam tu Belku, tu Lolu. Lola je mýtická, že by mi mohla padnout. Z Brawl Passu celý hotnula, až 74 mi nepadla. A teď jako mi chtějí říct, že mi taky nepadne, tak to jako... Tak tam předali ty díry, tak to jde jako dost do zadku, bych to řekl slušně. A ještě když jsme byli ty díry a tokeny a jak vždycky padly dva brawleři a spoustu star powerek a gadgetů a teď tam prostě jako nic není. Díru, takový zlož věci. To je druhý bonus. Stále mi napište dolů do komentářů, co se o těch gírech myslíte. Jsem jako dost zajímavý. OK, Big Box. 30 second, 31. Bit Switch. Penny. Další Big Box. Už ani kolikátej. 65, to je taky to. Ale mělo by tam něco být. Je tam jak 20 gear scrapů, nebo těch modrých starpointů, šmoulích, nevím co to je. Měl by tam být i ten pojď, je to pravda? Jo, je to pravda, takže teď se budu řídit buď coinama, anebo gear scrapema, dobře. Takže to je třetí item z nějakých vícek... To je ani několik Big Boxů, ty vole. Jdeme na to, 3, 2, 1, teď! Na kotletu. Kipu, push, to teda vůbec nevím, k čemu to je, nějaký etek. Počkej, čip, k čemu... Jo, tak to fakt nevím. Jo, počkej! To je možná tak, když dá ta kotleta ulti a ono toho to jako vodne, jo, to možná vím. Pojď. 75 těží bych coinu, ty vole. Gromík, Iron, OK. Posledních 13 Big Box, 13 Big Boxů, kam. Tak pojď. 52, coinu, coins. 27, zase ty, tady máme Ember, tady máme Lowa, Lowíka.
Dobře, další Big Box. 112, to je hodně. 27. Jean, ten je hodně, to je hodně 50. A 60. Tak to je normálně jak Megabox tohleto. Jako 112 coinů, 50 na Jean a 60, to je hodně. To je Big Box, to byly takhle ostatní. O, něco tam je, 28 coinů. Uvidíme, jestli budou míň jak 20. I tyhle ty, jo, budou, 16, takže tam něco bude. Ať tam nebude zase nějaký gear token nebo tyhle ty nějaký nesmysl. Jo. Je tam item, čtvrtý item. 3, 2, 1, teď. Ne, je to star power na baze a to vím, co to je jako když dám někoho ulti. Přidám se k němu, tak mi to dá jakoby ten plus půl sekundovej stun k tomu, jakoby k tomu, co mu dá ještě ten stun, tak mi dá ještě půl sekundy víc, takže to je taky nahodou jako dost. Oho, další, že by? Jo. Ne, jo, ale máme tady jenom damage, takže OK. Takže ono tady musí být coinama, ale může to být gear scrapema, dobře, tak už vím. OK, takže míň jak 20 gear scrapů rovná se item nebo nějaká nová věc. A míň jak 40 coinů Big Boxu, znamená, že tam taky něco je. OK, ale to už jim dlouho. Těch míň jak 40 coinů. Takže tady mám takový dvě věci, co mi to řeknou. Máme tady třetí bonus, asi mám pocit. Takže mám asi 6 double token a 8 Big Boxů. 8, pouze 8. 58 coinů, 27. Ale to tady hodně dlouho nebylo, 50. Pary pointu. Na nějakýho brawlera, dobře, dáme to asi zase na toho stu a mě to je asi úplně jedno, kam to dám, ale stu je dobrý, to bych chtěla na 25. Někdy v blízké době. 107 coinů, jak megabox, ale 26, máme tady na Karla, máme tady na Groma, máme tady na Ems. A posledních 6 Big Boxů, tak to je. To je špatný. Oooo, cože? 17 coinů z Big Boxu. Byly dva itemy, že by tam byly dva itemy. Z normálních okolností by tam ty dva itemy byly, ale teď nevím. Teď dva itemy, nebudou tam dva itemy. Jo, budou! Počkej! Gear token. A item, pátý item. Tak super, 3, 2, 1, teď, já chci spajka, pojď. Ne. Star power na Mortise, tam taky nemám ani jednu star power, takže to se mi taky hodí. Mortise mám na 20. Jenom utíkám. Mortise je takový utíkací shit brawler. 47 coinů. 25 do těch star pointů. Vyběhá. Riko, dobře. Pojď. Musí to tam být. Jestli mi tady nepadne, tak já si koupím ten big box v shopu, co tam je. Megabox má ten tam je. Poslední tři big boxy teda. Griff, OK. Poslední dva Big Boxy. Mělo by tam něco být, jo, něco tam je, no je tam Speed Gear Token. Jean? Bo. Poslední Big Box. Ale pak ještě koupím ten v shopu za těch 500 star coinů. Tak to je hodně slušné. Ale, jo. Tam bylo minus nějak 20, takže pěkný gale. To se mi celkem hodí. A to mýtiko je celkem velká a na legendu se mi teda hodně zvětšila, takovouhle šanci na legendu jsem... Nebudu lhát, ale neměl to jako hodně dlouho. Bude tak rok a půl možná, jakože fakt takovou šanci jsem neměl, ty vole.